Dobrý den. Doputoval ke mně e-mail s následujícím tématem. Manželé, zdá se, že žena je takovým motorem toho vztahu, pokud jde o organizační záležitosti, péči o domácnost i organizační záležitosti takového toho velkého charakteru, jako je třeba stavba domů, prostě cokoliv, co se týká chodu domácnosti a toho vztahu. A prostě už je z toho unavená a že například partner mi neuvěřitelně irituje tím, že má čas číst si knihy, koukat na seriály, sledovat zprávy, dívat se ustavičně do mobilu. Zároveň píše, že prací na sobě byla schopná nějakým způsobem tak komunikovat v minulosti s partnerem, aby byl schopen některé úkoly dělat a občas se třeba i něco nového naučit, jít přes hranici toho nepříjemného, jako neznáma. Ale poté, co se jejich život prostě rozrostl, přišel třeba nový dům, tak je toho už příliš a ona není schopna komunikovat tak, aby on cítil motivaci a chtěl se zapojovat. A tak přišel do nějaké vzdorovité pózy. A píše moc by, je to dlouhý e-mail, tak to takhle zkracuju. Nakonec píše, moc by mi pomohl nějaký návod, jak se dostat z tohoto začarovaného kruhu. Jak zase samu sebe zharmonizovat a dostat do pohody. A taky nějaký návod, jak to příště udělat celé líp, jak to zavčas utnout, když uvidím, že se zase ubíráme špatným směrem. A proč se do toho vlastně dostáváme? Ráda bych muži rozuměla, co ho vede k takové tendenci stagnovat, k nechutí kamkoliv se posouvat, o cokoliv se snažit, pořád se vymlouvat, lenošit a ještě se pak cítit ukřivděný za to, že jsem protivná, když padám vyčerpáním. Proč pořád potřebuje od někoho motivovat, popostrkovat, povzbuzovat, proč nemá sám žádnou motivaci. Tohle je neuvěřitelně komplexní situace. Jak v té ženě, tak v tom muži je síť programů, prostě přednastaveného chování, ale i prožívání a myšlení, které tu situaci stále znovu způsobuje. Já jsem si tady připravila pár takových předmětů. Řekla jsem si, že možná by nebylo od věci ukázat, jak se pracuje formou nacítění se na různé postavy příběhu. Vybrala jsem si tady toho anděla za muže a tady tu figurku s tou holí za tu ženu, tu manželku. A pak ještě jsem si tady připravila nějaké jiné polohy, které by třeba ta žena mohla zaujmout. Třeba tady takovou hravou ženu, tady takovou jako hodnou, božnou, laskavou bytost. A chtěla bych ukázat, že není zase tak těžké, je to no prostě, že není tak, že je možné podívat se trochu pod povrch všech těch motivací a pomalu, ale opravdu postupně si začít dávat dohromady nějaký ucelenější obrázek, protože tam není žádné jedno proč se to tak děje. A taky ani ten muž, ani ta žena přesně nevědí, proč se chovají tak, jak se chovají, že jo, a proč ty situace vznikají. Rozhodně to není proto, že by ten muž byl líný nebo že by ta žena v nějakém jako negativním smyslu byla nějaký buldozer. Prostě je to rovnice mnoha a mnoha činitelích, které potom prostě různě fungují v různých situacích podle toho, i jak kolik jiného stresu třeba zrovna zažívají. Takže není to žádná ezoterie. Takhle si prostě procítit lidi, které jsem nikdy neviděla. To normální lidská schopnost, kterou i v minulosti naši předkové si daleko více uvědomovali. Máme tady
jednak nějaké archetypy, takže rozumíme v podstatě všem možným polohám lidí kolem, pokud tomu věříme, pokud chceme rozumět. Ale i cíleně se můžeme vlastně jako vcítit do různých lidí, včetně lidí, kteří už nežijou nebo prostě žijou na jiném kontinentu. Takže si nejdřív procítím tady toho muže. Podívám se, jak se může cítit v různých chvílích toho vztahu. Je samozřejmě možné, že něco z toho jsou moje projekce, nějaké moje zrovna silně otevřené téma, že tam může být prostě víc nebo míň samozřejmě, než je v tom konkrétním vztahu. Tak to prostě berte jenom jako volně, jako inspiraci do sebe. I co se týká té techniky, i co se týká těch informací, které z toho můžou vyplynout. Takže já si procítím toho muže a podívám se na svou ženu. A ve své ženě samozřejmě vidím svoji mámu, tak jak se chovala, když jsem byl malý. A vidím ji v situacích, kdy, teď vidím situaci, kdy ona pracuje pro naši rodinu. Kdy po tu tváře opravdu se snaží a dělá. Okamžitě jsem sobě pocítil takovou jako radost. Dívat se na ní, jak ona pracuje pro nás, do mě úplně vlívá energii. Ten muž je nějak zvyklý z dětství, že máma možná byla netrpělivá, možná právě taky prostě se rozčilovala a chtěla nějakou větší spolupráci a tak dále. Ale z nějakého důvodu neuměla mě, když jsem byl chlapec, takovým způsobem zapojit, takovým způsobem vlídně a pomalu a trpělivě jako motivovat a ukazovat mi a prožívat spolu věci, které je potřeba dělat a které je potřeba se učit, abych já měl radostnou motivaci v tom se jako přidat nebo to udělat sám jako překvapení, jo, prostě pro tu vlastně mámu, když to teď manželka. Já jsem usazený v pozici, že dokud ona dělá, tak jsem v nějakém bezpečí. Je to stav, který znám. Nepochybně stav prostě z těch už chronických vlastně postupů u nás, když se beru, jako že jsem ten muž u nás doma, jako v rodině, kdy ta máma byla sice schopná a rychlá, ale netrpělivá. Takže když jsem se snažil něco opravdu dělat, něco, co mě ještě nešlo, bylo to nový, nebo prostě se vloudila chybička, která může přijít vždycky, když to děláme poste, protože jsme třeba unavení, nebo ve stresu z ničeho, tak ta máma prostě vlítla. Nebo i táta vlítl, ono se dá těžko říct, prostě jako kolik v té figurce té mé manželky je mámy a kolik táty, ve kterých situacích je více máma, ve které vlastně já tam vnímám více takové vzpomínky na tátu. A každopádně vlastně cítím, že jakmile bych já měl něco dělat a někdo druhý by se na mě u toho měl dívat, a tím víc, pokud by ta věc byla náročná nebo prostě nějaká nová, tak jsem v obrovském stresu. Tam cítím úplně takové jakoby šoky ve svém těle. Jo, jsou tam prostě traumata, jo? Tak jako představila v hlavě, ještě to tady udělám, jsem si v hlavě představil, že jakoby něco dělám, co vytvářím, takhle prostě stavím k sobě jako domeček třeba a teď by mě to jakoby nějak vyklouzlo, začalo padat, tak jsem cítila v sobě úplně takové jako veliké škubání v zádech až do krku a do nohy. Takže jsou tam nějaká traumata, která souvisí, aspoň mně se to tak zdá, s netrpělivostí rodičů a vlastně s nějakou impulzivitou, protože je tam šoková reakce uvězněná v těle. A tak ta nejlepší strategie přežití byla zřejmě, nebo mohlo to tak být, přežít nějakou chvilku prostě hartusení
a pak už být jako v tom bezpečí, než ta máma nebo ten táta nebo dokoliv starší sourozenec, jo, tady neznám detaily vůbec žádné, než tu práci nějakou oni v tom dětství udělali a teď ji jako udělá ta máma. Tohle všechno, ta manželka, dnes už. Tohle všechno vlastně vede k tomu, že úroveň mé energie je trvale nízká, trvale, protože je tam velmi malé nadšení pro to a připravenost dělat nějaké nové věci. To opravdu by musela být nějaká už třeba krizová situace, anebo naopak by mě žena musela jako velmi pomoct a pozvolnými krůčky vlastně i s nějakým učením nebo s nějakou jako velkou odměnou mě umožnit dělat věci, které jsou vlastně snadno v dosahu mých schopností. Jinak se to velmi tře s různými hranami toho mého programu. Že když začnu něco dělat, tak to bude horší, než když nic nedělám. Že když jako nic nedělám a jsem jakoby líný, tak ta máma předvídatelně, jako trošku jako hartusí a potom prostě, tak já to prostě udělám sama a pak tam tak jakoby běhá, pak to udělá a je třeba spokojená, že to má udělaný a je to jako dobrý. Ale když já začnu něco dělat, ona je na stráži s tím kritickým očkem, mě to tam nějak haspruje, to, co zrovna dělám, a potom jako najednou ty její reakce jsou prostě prudší ještě, jo? Zřejmě takový jako pozor, co to děláš, ty to zničíš a to. A vlastně pak mám ty až tu šokovou reakci zamrzlou v těle. Takže když si mám vybrat ze dvou zel, tak nedělat je mnohem a mnohem lepší pro mě, jo? Fyziologicky, psychicky, mnohem lepší. A jak už jsem tak zvyklý, že té energie mám vlastně málo, té dělné a moc toho neudělám, já mám ale upřímnou radost, když vidím, že ona ty věci dělá. A i se mi ta energie nějak jako trošku zvyšuje, ale já, moje energie, ale já ji pak jako nevynaložím na to, co ta žena by si přála, ale mám prostě trošku víc energie pro život. Na to jsem zvyklý. Dívat se, že se ty věci prostě jako dějí a mít pocit jako jo, prostě přežil jsem prostě to nárazníkové jakoby období toho na tom začátku, jako jestli budu nebo nebudu dělat a teď je to vlastně jakoby v pořádku. Svůj trest už jsem si jako vlastně přijal tím, že mě třeba bylo vyhubováno, teď jsme si rovní a můžu vlastně jako se dívat na to, jak ta máma, respektive manželka to udělá. A všechno je v pořádku. Vlastně jsme vyrovnáni, protože já jsem zase dostal vyhubováno, jo? A zároveň si ji cením za to, že to dělá. A tím ona získává určité jakoby výsadní postavení, opravdu je pro mě tou mámou. Je to ale jako podvědomá reakce, to všecko to běží na tom autopilotu. Že v té chvíli já jsem opravdu tím malým chlapcem zase, když ta máma v té chvíli dělá. V jiných okamžicích toho vztahu je to samozřejmě jinak, jo? Ale když ona zrovna jako něco zařizuje nebo něco, tak já jsem ten malý chlapec, který jakoby přestál tu bouři. Když si představím, že by ona tak jako nehartusila, byla prostě hodná, ale takovým způsobem, který by mi nedával jinou možnost, než, jako něco, než něco dělat, tak to se cítím mnohem hůř, než předtím. Já mám v sobě návyk, vzorec na to, jo, vydržet tu krátkou bouři a pak tak nějak spokojeně tam jakoby přežít. Jo. Až by byla hodná, ale svým způsobem jako neústupná, ale neobvinující, ultra laskavá, abych měl něco dělat, ona by se na to měla třeba dívat, no to je mi hodně špatně. Pokud by měla být takhle laskavá, nedívat se na mě, to cítím, že mi nepomáhá, protože vím, že potom přijde zase se podívat na ten výsledek. Jo. Takže
To by asi muselo být opravdu tak, jako v tom jednom období života, kdy ta pisatelka psala, že se jim dařilo, jo? Že asi ty úkoly prostě jsou jako menší, zvládnutelné, odměna je veliká, převeliká, obětí, uznání, ocenění. A ta moje, ten můj program maličko slábne. To se asi stalo právě v tom méně náročném období, že ten můj program trošičku slábnul a já jsem měl trochu větší ochotu zkoušet, i když mám prostě motýly v břiše, některé věci dělat a nějaké věci se učit. Ale protože vlastně na sobě zřejmě pracovala ta žena a ne ten muž, tak ona táhla jeho vývoj a byly jako spojenými nádobami. A v okamžiku, kdy ona odebrala tu svoji laskavost a klid a to svoje vedení a stala se vlastně tím svým já, kterým je ve stresových situacích, nahodil si program toho jako buldozeru, který v vozovkách, který má pocit, ty věci se musí se udělat dobře, musí se udělat včas, že musíme mít, potřebujeme mít velký dům, i když na to třeba očividně nejsme zralé osobnosti, protože já se přepínám a nemám na to mít, a pak se zlobím, jo, nemám na to mít velký dům, ne vlastně s tímhle mužem po boku, jo, který mě velice oceňuje, ale jenom do určité míry, než začnu být velmi nervózní a velmi na něj tlačit, pak už mě přestává oceňovat. To bylo pak v tom e-mailu, že v těch chvílích potom, kdy už ta žena je hodně nervózní a hodně na něj tlačí, tak on odchází z toho programu, toho malého, trošku zahambeného a hodně vděčného kluka, který prostě tu mámu obdivuje. Trošku roste do nějakého teenagera, který se tohle teda nenechá líbit. A tím to nervozitou a tím hněvem ta žena potom tu situaci vlastně ulehčí. Protože už to není o tom, že já jsem vlastně neschopen některé věci dělat, že tam mám silné protitlaky, proč nemůžu vlastně být tak výkonný, jak bych potřeboval. A vlastně se za to v hloubi duše stydím. Vím to, že bych mohl víc, jo, když je to hodně vytěsněný. Když ona se na mě ale hodně zlobí a začne být jako v vozovkách zlá na mě, tak tohle úplně ustoupí do pozadí. Vlastně vynoří se ta stránka celé věci, kdy takhle se ke mně nikdo nebude chovat. A v téhle situaci já se cítím mnohem pevnější v kramflecích. Takže zesíleným tlakem na toho muže já jenom způsobím, že úplně zmizí téma, o kterém jde, to znamená prostě ta organizace té domácnosti a stanu se prostě nějakou zlou figurou, nespravedlivou figurou z dětství. A ten muž jako vyroste, ale ne v té oblasti, kde jsem já chtěla, aby vyrostl. Ale prostě takovým jako přímočarým hněvu na mě. A tu kompetenci, kterou ona toužebně přeje, aby si ten muž rozvinul, tak ta právě jde k ledu na tu chvíli a je tam vlastně najednou právo nic nedělat a taková trochu úleva. A ještě trošku více se zatlačí do podvědomí to, že jsem dospělý a že bych mohl dělat víc, že bych chtěl dělat víc, jo. Takže jakmile prostě máme konflikty, tak to jde vlastně pryč. Tak se přestávají věci už úplně řešit. Pak tady mám tu kočku. Co by se stalo, když by, nebo možná nejdřív tady tuhle tu dělnou ženu, když by dělala, ale přestala by dělat pro mě, jako pro nás. Že by se do mě trošku jak odvrátila a začala by se dělat pro sebe. Je to těžké v manželství dělat si jenom pro sebe, protože když spolu bydlíme a tak dále, ale kdyby to prostě v nějakých věcech prostě šlo. Jo? Je to samozřejmě úplně krajní nástroj něčeho, jo? Je to prostě taky určitá forma nátlaku, samozřejmě žena se to dovolit může vyzkoušet, co to s tím můžem udělat. To vyzkoušíme teď teda tady v tom nacítění, co to s ním udělá, ale teoreticky to s ním může udělat i to, že on je s tou výchovou zatlačený tak hodně do kouta, s tou energií tak nízko, že mu by mu nezbývalo nic jiného, než se poohlédnout
po nějakém jiném zdroji, jo? Možná ještě zapálila ten zdroj po nějaké jiné ženě, která je třeba buldozer, která ho jako zapálí. Ale když by to nebylo úplně tak extrémní, on nějakou energii měl, tak občas můžeme toho druhého vlastně tím jako odvrácením, které není totálním odvrácením, kdy já s ním zůstávám ve vztahovosti, říkám mu, dál tě mám ráda, jenom teď něco zkouším, vyzkoušet ten efekt na něj. Takže žena by si něco dělala pro sebe a já bych z toho nečerpal, to znamená, musela by se trošku více zařídit v tom vztahu pro sebe, než jak to je, což pro ní nemusí být dostupné. Ona třeba, já jsem se ještě nedívala vůbec na tu ženu, ale pravděpodobně dělá tolik právě proto, aby měla toho partnera blízko, aby měla původně rodiče blízko a teď měla partnera blízko, takže pro ní samotnou to může být trest dělat si pro sebe, jo, a žaduje to vnitřní práci, ale dejme tomu, že by si dělala takhle pro sebe víc. No, tak já jako tomu muži, prostě mě ta energie jde úplně dolů, jo, protože ta máma jako opouští ten prostor náš a už nedělá pro nás, už to nejsme my a já jsem v nějakým divným osiřelým vesmíru. Opravdu začínám cítit dost špatně. Slábnou mi ruce a tak jako hodně imploduju do sebe. No pokud opravdu ten muž má hodně takových aktivit, nevím, kolik času tím tráví, ale se čte, dívá se na seriály, dívá se do mobilu a pokud tím tráví hodně času, tak je ta jeho životní síla opravdu hodně potlačená, hodně zbavená prostě možností. Ten sebeobraz byl poškozen v dětství, není tam to vědomí toho, co všechno dokážu, kolik možností mám, když prostě se reálně projevím, jo, a je tam prostě snaha vytvořit si jenom nějaké zaplnění a nějaké zdání životního děje, toho, že ten život nějak plyne, nějak pokračuje prostě tím, že to sleduju, že jo, prostě v té televizi, nebo že provádím nějaké jednoduché úkony třeba v nějaké hře na mobilu, kde ta odměna přichází spolehlivě. Prostě nějaké kredity, nějaké body nebo něco. Takže když by takhle ta žena se jako vzdálila v tom vztahu, zdá se mi, že bych se mohl docela hodně rozložit. Cítím, že jako mám ochotu jako něco jako cokoliv udělat, ale vychází to z podobného místa, z místa jako šoku a paniky. Jako mám ten program, když se na mě někdo dívá, když něco dělám. Jo? Takže já z šoku a z paniky přijdu za tou ženou a něco, a ona teda jako tak něco dělej, a něco začnu dělat, a zase začnu mít sobě ten šok a tu paniku, jo, když to bude náročné. Takže já tím chci demonstrovat, jak vlastně nejsou jednoduchá řešení, jaké je to předivo v nás, jo. To jsem se nedívala vlastně na tu ženu ještě, ale není potřeba všechno strhnout naraz. A další variantu tady mám, že by ta žena přestala tolik pracovat, což pro ní může být hodně těžký, protože tam může být program, že se všechno zhroutí, že bude konec všeho. Takže prostě to, když se přestane snažit, může být milion asociací. Taky nějaký hněv mámy, táty, nebo asociaci toho, že když nebude takhle makat, tak prostě se všechno rozpadne a zmizí, třeba jako když se rozvedli rodiče. Jo? Tam podle toho, k čemu v jejím nitru je ta strategie toho velkého přepínání se jako připojená, jako zaháčkovaná dvojice s něčím. Bo když nebude tak hodně výkonná, tak už ztratí úplně poslední výhodu, kterou má před třeba nějakým mladším sourozencem, který tak roztomilý, že všichni čuťu, ale to, že já jsem tak šikovná, prostě já všecko zvládnu a to, tak obrací pozornost od toho mladšího sourozence třeba jako ke mně. Každou chvíli, to je ale šikovné, no teda, to si mamince ušetřila, často máme z tebe radost, jak jsi šikovná, jo? Takže Bůh ví, kam to může být zaháčkovaný, jo? Třeba to převeliké přetěžování se, které je zřejmě velmi výrazným rysem osobnosti té ženy, takže to
toho andílka úplně takhle přitáhlo, jo. A samozřejmě to oběma dělalo dobře, protože ona prostě prociťovala to, v čem vlastně je silná a to, co se jí vyplácelo v dětství. A on taky prociťoval to, co se mu vyplácelo. Tak se jako oddát, sklonit hlavu třeba jako někdy a nechat tu mámu tak nějak spíš jakoby dobromyslně, jako jenom tak jako trochu zoufale za hartu si dá pak to udělat, jo, a zase jsme spolu, jo, takže nastavení bude asi takový podobný z toho dětství, ale kdyby prostě ženě se podařilo něco se sebou dělat, dát si pak nějaký připrográmku, jo, a najednou by si mohla třeba víc hrát, tak já to otestuju, co by se stalo s mužem, kdyby ona si mohla víc hrát. Kočulka, tady dám nějaký gumičku, hrála s gumičkou. A co já? Mám takovou hodně pomalu nabíhající reakci, hodně pomalu, necítím to tak rychle, jako ty různé šoky a ty reakce, takže si nejsem jistá, jestli ten rodič, o kterého jde v tom případě toho, té projekce do manželky, jestli si uměl hrát, jestli si často hrál, jo? Že já vlastně cítím, jako bych se v tom potřeboval trochu zorientovat, jo? O co vlastně jako jde, co to ona jako dělá s tou gumičkou. Ale když jsem se pak trochu zorientoval, že si asi nějak jako hraje, tak necítím jako úlevu, že se na mě nezaměřuje. Cítím spíš takový smutek. Jako cítím, že jsem prostě sám. A musela bych mít víc informací nebo se do toho více ponořit se všemi možnými možnostmi tady, jako které jako znám ze studia a prostě ze své praxe, abych viděla, která to je možnost. Jo? Bývá to třeba tak, že ta matka je taková hyperprotektivní, ale to dítě si drží jako blízko u sebe. A pokud bych měl svoji nějakou, ale zároveň je tam nějaký riziko toho, že vím, jak to chutná, když se máma ode mě odvrátí. A zdá se mi, že ten anděl víc přijímá tu možnost toho, že se na něj někdo zaměřuje a je s ním v úzkém kontaktu a výměně energie, třeba i zlobné, a pak tam kolem ta máma tak jakoby poskakuje, dělá ty věci a je v tom prostoru a jednou začal zase, prostě si vyměníme energii takhle, ale jinak kolem mě ta energie její pěkně pečovatelsky krouží, než že by se vlastně, že by si tamhle začala jako všímat něčeho jiného a ode mě by se jako odvrátila. Já nevím, co s tou svobodou počít. Já jako nejsem natolik zralý, aby když ta máma by byla, nebo ta manželka, by třeba začala si víc jako užívat nějakého svého života a sebe, jestli by mě nadále bavilo tolik, nebo byl bych tak v pohodě u toho si jako číst a dělat si ty věci na mobilu nebo něco. Já tam nejde o to, že by mi vadilo, že není hotová ta práce. Ale já můžu být takhle v klidu a takhle kompenzovat nějaké vnitřní neklidy, samozřejmě, které v sobě mám, nějakou konzumací třeba té televize nebo knihy nebo mobilu. Jenom když vím, že je tady někdo, kdo má té energie víc, že ta energie proudí, že tam je ta domácnost, že fungujeme, že tam je ta péče a že tam je ta výměna té energie. A opravdu já jsem srozuměný i s tím, že ta energie může být i zlobná. Prostě na to jsem zvyklý. Takže nevím, jestli mám ještě pokračovat dál v rozvíjení. Asi ne, nechám to tak, aby to nebylo moc dlouhé, to video. Tady to, co jsem tady předvedla, bylo pár vhledů toho přediva, těch všech dynamik, které mezi těmi dvěma to můžou být.
A dá se mi, že jedinou cestou z toho, pokud ta žena nechce prostě ten vztah samozřejmě nějak ukončit a prostě zkoušet to někde znovu, nicméně znovu se s tím programem, který ona vlastní, jo? Takže je pravděpodobné, že ten komplementární muž by byl možná zase v něčem třeba z podobného těsta. Takže pokud chce pokračovat v tom vztahu, což jsem pochopila, že chce, tak v téhle konkrétní oblasti myslím, že šli v minulosti dobrou cestou. Ten muž potřebuje získat pocit bezpečí, velkého prostoru, velkého pochopení, flexibility, možné spolupráce v místech, která by pro něj byla těžká, když i kývne potom na nějaký úkol, aby se mohl posunout. A aby se mohl nějak trvale posunout, aby nebyl jenom ta spojitá nádoba k tomu, jak moc vstřícná, pomáhající, umetající tu cestu k činorodosti, jak mu ji prostě v té chvíli vytvoří. Dost často, když se takhle o to snaží jenom jeden, tak je to opravdu delší cesta, ale v nějaké době, kdy těch zkušeností už je dostatek a zároveň ta osoba, která posunuje tohle téma ve vztahu, je dost transparentní a nedělá z toho druhého dítě a říká mu, no, já prostě vlastně jsem zase zvyklá na tuhle polohu, pitbulldozer. V mnoha věcech tlačím, i když to zrovna není nutné, kdy tam ten čas je, nebo místo, abych začala tím, že bych se snažila tě víc poznat a že bych v pomalých kouskách, tak abych tě nezahambila, se tě ptala, co cítíš v nějakých okamžicích toho, kdy prostě máš nějaké věci dělat, jestli to už znáš z dřívějška, v jakých chvílích ti třeba dochází energie, co by ti pomohlo tu energii tam znovu nahodit. Když by ta žena mu pomohla snést to, že v téhle oblasti je trošku nedovyvinutý, ne vlastní vinou, a třeba by mu řekla o nějakých paralelách v jejím nitru, v čem ona je vlastně nedovyvinutá, kde on třeba, jak je tak přijímající k té mámě, tak je vlastně třeba, já je neznám, ale tak je třeba v něčem laskavější, měkčí, víc naslouchá, v podstatě ji víc zná, než ona zná jeho. Možná ji i víc zná, než ona zná sama sebe. Možná on vlastně se nepopohání v těch věcech, kde by ji popohánět mohl. Třeba v té schopnosti toho naslouchání. Nebo v nějaké schopnosti zpomalení a bytí nějak spolu, klidu. Tak když ta žena vlastně najde ty paralely, ocení na něm to, co na něm k ocenění je, řekne mu, z čeho zase ona čerpá. Když vezme na sebe i kus těch nervů, toho, že prostě neuspořádanost nebo nedořešené věci ji velice stresují, protože jí to připomíná stres, který kolem takových věcí byl v jejím dětství. A že zatím ještě se neumí cítit v klidu, když se třeba věci dělají v pohodě a na pokračování. Nebo když se něco začne, nedokončí a na dokončení se zjedná někdo zvenku. Jo? Že prostě uzná, že jsou v ní nějaký programy, že se věci musí dělat prostě natvrdo. Třeba od začátku
do konce prostě. Pak teprve můžeme jako vlastně po mnoha hodinách jo, vydechnout, jo, na chvilku se uklidnit, jo, že ona teprve sama se učí, co to je u úkolu dýchat, dělat si pauzu, vzít si ten kafáč, prostě, jo, dělat si pohodu, trošku na to hodit bobek, jo, že vlastně kvůli tomu si ho možná našla, že vlastně se jí to zdálo velice atraktivní podvědomě, že on na sebe tak netlačí. Ale potom ji dostihly její programy. Jo. Dokud pořád mluvíme jenom o tom druhém, co by on měl a co my děláme pro něj a to a nevšimneme si, co ten druhý dělá pro nás, nevšimneme si, že v té oblasti, kde máme ty nervy, leží nějaký náš vlastní program, který ty věci vlastně dělá mnohem horší, než jsou, tak se to těžko tomu druhému vlastně hodnověrně, transparentně a hezky říká tak, aby on to vzal. Takže to, co ti dva spolu dělali za klidnějších časů, než si pořídili dům, bylo přesně to správné, co tomu muži mohlo pomoct. Trošku jako vystoupat v té oblasti. Je možné, že až do konce života on, nebo dost pravděpodobné, že do konce života nebude dosahovat její jako výkonnosti. Jo. Ale může se trošku dotáhnout, jo, v téhle té oblasti. A s tím vším, co ona prostě potřebuje transparentně, co musí vlastně říct takhle z hlouby, ze sebe, jak jsem to tady před chvilkou tak jako neuměle z neznalostí té konkrétní věci jenom tak naznačovala. Jo. A zase na druhou stranu může ocenit to, co třeba my naší společnosti tolik neocenujeme, jo, tu schopnost pomalit, sklidnit se. Vnímat, třeba velmi vnímat toho druhého, oceňovat ho, tak jako on zřejmě třeba mohl oceňovat jí. Alespoň na začátku. To, kde jsou teď, je výsledkem pravděpodobně nejméně několikaletého a pravděpodobně mnoha už letého manželství. A to už jsou extrémní polohy. Na tom začátku já si myslím, že nebo to často vidím, jo? Že ta žena tolik netlačila a on tolik neseděl na tom gauči. Ale časem, pokud nezpracováváme své vnitřní obsahy, tak se ty strategie stres v přežití posilují. Posilují a někdy samozřejmě až do té míry, v jaké tam nebyly ani kdysi, jo? V tom dětství. Takže protože prostě ten čas takhle působí, stále víc a víc a víc to tam nabíhá, takže on je stále víc zahambený, stále víc zatvrzelý, no a stále pasivnější. Ale když se změní jedna strana rovnice, tak se změní druhá strana rovnice, jo? To je prostě fajn, že ty exaktní vědy opravdu fungujou i v psychologii. Takže pokud to zvládli už jednou, tak to zvládnou znovu a zvládnou to líp, protože už budou poučenější, nebo třeba ta žena, pokud se to zajímá o tyhle věci, tak bude třeba poučenější a bude to umět dělat líp. A skutečně ocenit nejenom to, co on potom udělá pod jejím vedením. To je takové to ocenění. Tak vidíš, jak ti to jde. Ty jsi ale šikovný, jo? Nemusí to být vždycky manipulativní ocenění. Samozřejmě, že my se snažíme něco dobrého způsobit, jo? A neumíme se oceňovat vlastně moc kvalitně, jo? A od srdce prostě sledujeme nějaký svý cíle a oceňujeme tak, jak nás oceňovali rodiče a tak dále. A tím já nějak nezesměšňuju prostě tohleto, jako no, vidíš, jak jsi šikovný, jo. Ale že bude moct vlastně jít ještě hlouběji do sebe, ještě víc vlastně navnímat, co on vlastně dělá pro ní v tom vztahu. Že to je stejně tak důležité, jako to, co ona dělá pro tu organizaci. Jinak ten vztah už by nebyl. A ocenit ho skutečně. Prostě ne, jsi ale šikovný, ale prostě velmi si cením toho, prostě tady si,
že já nevím, tvoje jako víra ve mě a v náš vztah prostě je taková jako klidnější než ta moje, taková třeba neotřesitelná, jo. Že mnohdy dokážeš pochopit, že jsem přetažená a prostě třeba i spolkneš nějaké věci, které já bych od nikoho ani od tebe jako nespolkla prostě, jo, protože třeba ve mně ta energie jakoby jako v člověku pulzuje trochu víc, jo, jako vibruje a tak je pro mě velmi příjemné vlastně přijít do kontaktu s něčím, co tu moji energii, když narazí, tak nezesílí, že by mě to úplně odpinklo, ale že se to tam taky jakoby třeba zanoří a my můžeme prostě nějak zůstat v klidu, jo? Že dokážeš takhle jako pojmout některé věci, které já bych třeba příliš vyturovala. A teď už dávno nemluvím o těch dvou, aby náhodou pisatelka si to nevzala prostě nějak špatně v srdci, tak jak to nemyslím. No to jsou prostě jenom všechny možné varianty, které se můžou objevovat třeba i v jiných vztazích a které tady dávám trošku jako do extrému, aby byly takové jako zřetelnější, aby to nebyly jenom niance, tóny v tónu, jo? Takže ty jednotlivé polohy takhle zdůrazňuju. No, takže mám z nich pocit, že se mají rádi, mám opravdu hezky, jako, že to je takový růžový, ale že se prostě opravdu mají rádi a že mají prostě velkou šanci, až se k sobě i hodí. Tak to jsem zvědavá, co tady řeknete na moje divadýlko. To nebylo trošku legrační nebo nezvyklý. Tak hezký večer.